Chlapi, ty vesla se vám nechal teda tam vedle za boudou, jo? Díky moc, díky, ahoj. Tak, stihli jsme to akorát, jsme na další lokalitě. Mělice, Lohenice, což je bývalé místo, kde se těžil štěrkopísek. Dneska je tady báječné koupání. Dneska tady můžete vytěžit v ideálním případě bronz při opalování. Jinak je tady samozřejmě krásná čistá voda, to díky tomu písku, který je všude přítomný a taky velice teplá. Teď má asi 26 stupňů Celsia. Všude okolo samé borovice, zkrátka ideální místo. A jak vidíte podle toho, kde vlastně v tuhle chvíli stojím, tak se tady hodně věnují také vodnímu lyžování. Loni tady bylo dokonce mistrovství Evropy a Afriky ve vodním lyžování. Jinak windsurfing tady taky můžete užít pochopitelně a pokud byste měli zájem o další takové suchozemské sporty, jako je volejbal, tenis nebo fotbal, tak do Přelouče je to odsud asi tak 5 kilometrů a tam je všechno tohleto další k dispozici. Takže to jsou takové ty základní informace, máme to ještě hodně, takže já spěchám na další už v pořadí třetí lokalitu.